může usnout. Marie. Proč? Proč se zvracel? Nevěděl, že Marie, to zlato dost... otrávila. Byla jich přesila. Zabili by tě. Proč děláš tě hlouposti? Cože? Jestli si chceme zachovat zdravý rozum, musíme být spolu. Pak nebudeme mít vládu nad vlastním... A Francie a Skotsko... Zbytečně dlouho jsme to promýšleli. Řekni mi, kdy mám přestat. Nikdy.